AirTag. Apple tak nazývá svůj nový lokalizační produkt, který představil 20. dubna na svém Apple eventu. Je to takhle malé zařízení a nemá vlastně svůj český název. Takže i když mu budete říkat štítek, přívěsek, klíčenka, tak vlastně žádný z těchto názvů, z tohoto označení nebude správně. My i v tomto videu ho budeme nazývat pouze jako AirTag. Zařízení to není moc velké a dá se velikostně srovnat s českou 50 korunou. Bohužel ale jenom jeho výška a šířka. Co se týče tloušťky, tak ta je poněkud větší, než bychom si možná představovali. A i proto, pokud ho budete někde nosit, tak je vhodné si dokoupit klíčenku. V balení toho moc nenajdete. Je taky dost malé, ale pokud ho vyndáte, tak uvidíte, že kromě samotného AirTagu, tak najdete i velmi jednoduchý a krátký návod, pár stránek popisku a bohužel jablíčka samolepky se nedočkáte. To si budete muset pořídit iPhone. Zadní strana zařízení je hodně lesklá, takže se může stát, že se po čase ošklivě poškrábe. Naštěstí ji nikde moc nebudete ukazovat a nehrozí, že by se vám tak produkt nějakým způsobem zošklivil. Já ho mám teprve jeden den. Přišel mi přesně včera, odpoledne. Ale už teď, když se na něj podívám, tak na něm jsou 3-4 škrábance. Tomu se prostě nevyhnete. Hned po představení jsem si řekl, že si ho pořídím, ale docela dlouhou dobu jsem hledal, jakým způsobem ho vlastně mám využívat. Nakonec mi zůstal v peněžence, s tím, že se tam sice vejde, ale pokud si ji dám do kapsy, tak je znát, že ten AirTag v ní skutečně je. A může za to právě jeho poměrně velká tloušťka. Ale já mám hodně malou peněženku. Existují ale i menší, kam už AirTag vůbec neumístíte, ale samozřejmě do větších, nebo aspoň stejně velikostně, jako mám já, tak se ten AirTag poměrně v pohodě vleze. Spárování AirTagu s iPhonem je velmi jednoduché. Stačí ho přiblížit fyzicky k telefonu na pár centimetrů, tak jak to vlastně máte v návodu, kde Apple uvádí, že stačí 5 a méně centimetrů. Potom vám vyskočí okno, podobně jako třeba u sluchátek AirPods, a Apple a systém vás provede samotným nastavením. Tohle můžete udělat jak přes iPhone, tak třeba přes iPad, ale AirTag už nenastavíte přes Mac. Po nastavení uvidíte AirTag v aplikaci Najít mezi předměty. Jakmile si ho rozkliknete, tak můžete vidět, že AirTag má nějakou polohu, nějakou lokalizaci, kterou vám ukazuje na mapě. Dále ho můžete takzvaně prozvonit, takže on začne zvonit. Má v sobě zabudovaný mikrofon, který není úplně silný a pokud já ho mám v peněžence, tak to moc dobře slyšet není. To je opravdu jenom tak na pár metrů. Jakmile ale ten AirTag takhle obnažený, tak zvuk je docela hlasitý. Skvělou vychytávkou, kterou se Apple připravil, tak je přesné hledání. Funguje v rámci propojení iPhoneu s AirTagem a ten iPhone v sobě musí mít čip U1. Ten stejný, co má vlastně i v sobě AirTag. To znamená, že musíte vlastnit iPhone 11, 12, anebo potom samozřejmě budoucí modely, abyste mohli přesné hledání využívat. No a to vám řekne, kde přesně se AirTag nachází. Můžete ho využít zhruba od 10 metrů a menší vzdálenosti a na displeji iPhoneu se vám bude ukazovat šipka, kam máte přesně jít, abyste ten AirTag přesně dohledali. AirTag stojí 890 korun. Můžete ho ale koupit rovnou v balení po 4 kusech a Apple si za něj účtuje 2990, takže pár set korun ušetříte. Pro dobrou ochranu toho AirTagu je fajn pořídit si i klíčenku. Apple nabízí svoji variantu, jak koženou, tak silikonovou a začíná na 890 korunách, takže v porovnání s tím AirTagem to není úplně levná záležitost. Kožená je ještě dražší. No a pak samozřejmě, pokud byste skutečně chtěli hodně exkluzivní produkt, tak si můžete koupit od společnosti Hermès, psáno Hermes, která vám prodá klíčenku za několik set dolarů. Jsou ale i prodejci třetích stran, značky jako Belkin nebo třeba Moment, které nabízejí svoje vlastní řešení. No a
U nich se dočkáte zhruba stejné ceny, ale můžete vybírat z více variant. Možná nejlepší variantou bude nechat si vytisknout nějakou silikonovou klíčenku na 3D tiskárně a zaplatíte za to pár desítek korun. AirTag je taky vodotěsný, to znamená, že vydrží půl hodiny v metrové hloubce. Nese tak certifikace IP67. Navzdory tomu má vyměnitelnou baterii a stačí, když dvěma prsty pořádně stisknete tu hliníkovou stranu a otočíte. Jakmile to uděláte, tak se vám ukáže baterie, která je typu CR2032 a je normálně běžně k dostání. Na českých e-shopech ji koupíte už od 15 korun. Vydrží v tom zařízení rok, takže se nemusíte strachovat, že by vám došla šťáva moc brzo. Zase opětovně velmi rychle ji tam usadíme a drží jako přibita. Lokalizátor se zatím prodává pouze v bílé barvě. Je tak možné, že se časem dočkáme například černé nebo space grey, tak jak je tomu u Magic Mouse myší. Vy si můžete na ten AirTag něco nechat vygravírovat. Já jsem zvolil symbol hovínka. Samozřejmě můžete zvolit jakýkoliv jiný emoji symbol a nebo samozřejmě i poskládat si tam nějaké slovo nebo číslovky. Musíte se ale vejít do zhruba 4 znaků. Gravírování je zdarma. A co dělat, když svůj předmět, jako je třeba peněženka, klíče, cokoliv, kde ten AirTag mám připojený, ztratím? Může se stát, že třeba necháte svůj batoh ve vlaku, a nebo že zapomenete svoje klíče někde na pláži, ale už jste doma a čekáte před bytem a prostě nemáte čím odemknout. V tu chvíli můžete nahlásit svůj AirTag jako ztracený a v ten moment se začne hlásit všem dalším iOS zařízením, které kolem něj projdou. No a je velká pravděpodobnost, že ho někdo najde, protože těch iOS zařízení, jako jsou iPhony a iPady, je mezi námi skutečně stovky a stovky milionů po celém světě. K tomuto stavu, kdy se označí AirTag jako ztracený, dojde ale i automaticky, a to po 3 dnech, kdy AirTag není spojený s původním zařízením. Takže pokud jste si ho spárovali s iPhonem a 3 dny jste tyhle zařízení nepřiblížili k sobě, aspoň na těch 10 metrů, tak je velmi pravděpodobné, že váš AirTag už bude označen jako ztracený. A i proto není úplně vhodné dávat AirTag do zařízení, která se budou delší dobu vyskytovat dále od vás, jako je třeba automobil nebo dítě. A co když váš AirTag najde někdo fyzicky? Vidí ho třeba na zemi, protože vám vypadnul z batohu. Tak i tak vám ho může velmi jednoduše vrátit. Stačí, když ho vezme do ruky a přiblíží ho ke svému telefonu, který, pokud podporuje NFC, tak mu vyskočí okno na displeji a když ho otevře, tak uvidí, jak ten AirTag je nazvaný, jeho sériové číslo, a může vám ho velmi jednoduše nahlásit. Podle všeho se zdá, že Apple se AirTag velmi povedl. A prosím, nazývejte ho skutečně AirTag, žádný přívěšek, žádná klíčenka a tak dále. Já vám děkuju za sledování, budu se těšit zase příště a pokud se vám video líbilo, dejte nám odběr a nebo aspoň like. Ahoj.